Přípravné třídy v Kopřivnici mají zelenou. Jsou určeny pro děti předškolního věku a děti, kterým byl udělen odklad. Jako první s touto formou vzdělávání v loni přišla základní škola Floriana Bayera. Letos přípravnou třídu otevřela také základní škola v Lubině. V obou zařízeních funguje po jedné třídě, ve které je zhruba desítka dětí. Přípravná třída je mezi stupněm mezi předškolním a základním vzděláváním. Jeho hlavním smyslem je připravit děti na první třídu základní školy a předejít případnému školnímu neúspěchu. V Lubině se pro tento školní rok našly jak volné prostory pro tuto třídu, tak specializovaný pedagog. Když se nám uvolnila od letošního roku jedna třída, tak mě napadlo, že bychom mohli pomoct dětem, které třeba mají odklad školní docházky a mají ještě 10 měsíců čas na to, ať můžou procvičit grafomotoriku, komunikační schopnosti, zrakové a sluchové vnímání, protože to je moc důležité v první třídě a tam už na to není tolik prostoru, které by některé děti potřebovaly. Přípravná třída nenahrazuje speciální vzdělávání pro děti se zdravotním postižením. Pro zařazení dítěte je potřebné vyjádření psychologa. Děti do přípravné třídy by měly mít vlastně pedagogicko-psychologickou poradnou nebo SPCčkem vystavený odklad, takže by to měly být děti, které mají odklad, ale mohou do přípravné třídy přijít i děti, které v podstatě odklad nemají a přípravná třída nahrazuje poslední ročník mateřské školy. I ten případ tady máme. Ale i přes toto dítě musí mít vyšetření PPPčka. Přípravná třída se nezapočítává, do povinné školní docházky děti se neklasifikují. Přesto se tu již dodržuje rozvrh, v jeho rámci je vyčleněn čas na řízenou výuku i čas na hraní. Děti nemusí po obědě spát jako ve školce a nový režim se jim zatím líbí. Ve škole se toho víc naučíš a budeš víc chytrý. Tu chodíme na hezké procházky a hrajeme si na zahradě a chodíme cvičit do tělocvičny. Protože se tam naučíme víc věcí. Můžeme si nosit svoje svačiny a ještě se tady můžeme hrát na chvilku. A paní učitel, když si hráme tak pěkně, tak nás ještě na chvilku nechá hrát. To je jako unavěný sen, ale učím se. Děti pracují v této třídě, byť jsou ve škole, tak pracují podle rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Ten náš se jmenuje V pohodě do školy nebo Do školy v pohodě. A ten režim je sestavený tak, aby se děti naučili nejdříve samozřejmě v září adaptovali vůbec na to prostředí školy, na ten režim, seznámili se, jak to tady chodí. Snažíme se dodržovat i takové ty doby, té řízené a neřízené činnosti, spontánní hru. Vzdělání v přípravné třídě je bezplatné. Absolvování této třídy je pro děti z psychologického hlediska velkým přínosem. Postupným zvykáním na školu se děti zbaví případného stresu v roli prvňáčka. Děti se nyní v Lubině zapojují do celoškolních aktivit, jezdí na výlety se všemi školáky. Děti jsou v novém kolektivu, učí se adaptovat na tu školu a taky to, že se už prostě procvičujeme činnosti, které ty děti podle svých individuálních možností jsou schopny zvládnout. Jednoznačným pozitivem přípravné třídy je individuální péče. Maximální kapacita třídy je 15 žáčků. Pokud dítě získá doporučení pedagogicko-psychologické poradny, pak si přípravnou třídu mohou rodiče sami vybrat. Nezáleží na tom, do které školy dítě spádově patří. Třída v Lubině je letos otevřena pro 10 dětí. 5 je místních, 4 jsou z Kopřivnice a 1 z Příbora.